Takže čau lidi, vítejte u šestého dílu a jo, jdeme likvidovat turetky. Au! Takže to musíme udělat jinak. Uděláme tu blíž ke mně, co je tady. Yes? To by šlo. Au! O do prdele. Ho. Tu má skocku. Tak. Ho. O. Žebe escape? Počkej. Žebe escape? To mi ani nehovor. To mi ani neříkej. O oh, můj bože, nana. Ne? Nebo ne? Jo, že bysme už escapovali. Tak teď se bojím, co to bude. Yesterday was your birthday? What? Wait, what the f... To mi neříkaj. Počkej, jak to mám ale udělat? Jdem, vole. Jsem debil. Jsem vůl. OK. Mě to nedošlo. To je jedno. Dejte like a odběr a budu moc rád. Dejte odběr na borce 191 extra, kde točím Hypixel Skyblock. Iron Man profil. Ach jo. Ale turetky, OK. Máme stále kapitolu 3. Hej, můžeme to nekomentovat? Já bych to třeba nekomentoval tohle. Kámo. Já bych to nekomentoval. Okay. A už vám. Vole. Vymrdaný ty. Okej, okay, ještě mě tak napadlo, udělal jsem miniaturu. Tak, co pro nás bude mít dalšího? To je impostor! To je impostor! Hovno! Kámo, tak to musím vyhodit. Kámo, tak... Jo, jasně. A už vím, co dělat. O můj bože. Tak to mě nenapadlo, no. Až teď, když jsem to viděl. OK. A, no střílej, vole, no střílej. A nebyla. Otázka. Zničí to? Já můžu zničit skrz okno? To je jebo. Okay. Dobrý skanek. Jdeme to přesto zpívat.
Hej, halo, můžu mi to přestat zpívat, mně se to nelíbí. Give me the stupid vola. Tak to je jednoduché. A počkej. Oh. Wait a minute. Píče. Hello? Wait a minute. What the fuck? Aha! Aha. Už vím. Dej mi tohle. Dej mi toto. A teď. Oranžová do faka. A jdeme nahoru. Oho. Oho, já to vyřešil. Yes, sir. Překvapení, kapitola 4, ale to se necháme na příští díl. Díky moc, že jste se koukali, zanechte like, odběr, koukejte se na mě nadále. A zatím bye bye.